Když jsem před časem připravoval jednu knihu, tak jsem nakladatelství říkal, že by se mi líbilo, kdyby se ta kniha jmenovala kreativní techniky nebo kreativní práce s informacemi nebo něco takového. A vydavatelství mi říkalo, prosím vás, pane doktore, to nedělejte. Slovo kreativita je přetížené, přepálené, to se nebude prodávat. Nazveme to efektivní, nazveme to jakkoliv jinak, ale kreativní prosím a prosím ne. Z toho slova kreativní se stala jakási mantra, něco, co úplně zaplevelilo veřejný prostor a zároveň je to jako téma, které jsme si nezvykli zatím třeba v akademickém prostředí vůbec dostatečně promýšlet. A ten kurz, k jehož studiu vás zvu, tak je kurzem, který se právě o toto snaží. Snaží se kouknout na to, co to ta kreativita vlastně je. Když budeme přemýšlet nad tím, co to je vlastně myšlení a jakým způsobem my můžeme myslet, tak bychom mohli říci, že myšlení je proces, ve kterém si bereme jednotlivé informace a dokážeme je propojovat způsobem, který nikoho do té doby nenapadl. Tady je velký rozdíl mezi tím, jak se na kreativitu třeba dívá britské prostředí a tady kontinentální prostředí. Až kontinentální prostředí je hodně spojené s tím, že ty věci, které prochází tím kreativním procesem, tak se snažíme spojovat s tím, aby dávaly smysl, aby byly užitečné, aby byly spojeny s něčím skutečně praktickým. Vtažení do nějaké situace, s tou situací se chceme nějakým způsobem vypořádat a to naše vypořádání se, to hledání nápadů, jak vyřešit nějaký problém, to je proces kreativního myšlení. No a celý ten kurz se vlastně snaží o to vyzbrojit člověka jak teoretickými, tak především praktickými kompetencemi k tomu, aby tohle propojování jednotlivých dílčích informací dokázal dělat způsobem, který bude nevšední, bude rychlejší a efektivnější, než kdyby to dělal čistě intuitivně. A je to vlastně kurz, který se nás snaží přivést k tomu, abychom dokázali o kreativitě v tom pravém slova smyslu skutečně přemýšlet, akademicky mluvit, ale zároveň, abychom tu kreativitu dokázali přetavit a přenést do prostředí, ve kterém žijeme, do situací, ve kterých se vlastně musíme zorientovat. Znamená, pokud si říkáme, co to je kreativita, tak kreativita pro nás bude schopnost nového tvoření něčeho, co tu doposud nebylo, hledání, řešení, spojení konstruktů, myšlenek, které doposud nikoho nenapadlo takhle uspořádat. A vlastně ten kurz se snaží vybavit každého, kdo si ho vezme za svůj, vybavit určitou sadou dílčích intelektuálních nástrojů, které mu pomohou v různých fázích práce s informacemi. Ať už je to tvorba nápadů, nebo je to analýza řešení problémů, nebo je to kritická práce s textem, nebo je to cokoliv dalšího, tak je to kurz, který se snaží nás provést tím procesem té kreativity a to takovým způsobem, abychom ji byli schopni skutečně aplikovat v nejrůznějších životních situacích. A najednou z toho slova kreativita není ten buzzword seberozvojových příruček, ale je z toho něco, co má extrémně vysokou hodnotu. Protože najednou je to co odděluje, že Martin Heidegger říká, tady jsou dělníci vědy, tak je to něco, co odděluje ty dělníky vědy, nebo ty dělníky těch jednotlivých profesí, kteří jsou schopni replikovat nějaké postupy, od těch, kteří jsou schopni přinášet a vymýšlet něco nového. A vlastně ten kurz se snaží nás vybavit nějakým mindsetem, který nám k té novosti, k tomu hledání těch nových přístupů může dopomoci a který nás povede v tom, abychom byli v tomto procesu efektivní a skutečně tvořiví.